Nazdar, já jsem Petr Pavlíček, přezdívku Adis, jsem z Opavy, dostudoval jsem obchodní akademii a jsem topař pro tým Soba. Ty sinners ví, prostě co mají dělat, ten bootcamp, který musí to šlat pryč. No, bude zbyt nevědět, Adis. Hezký timing. Tohle to bude dost možná solo kill pro Adise. Green. Tohle bylo hodně dobrý. Ve volným čase jako hraju hlavně louko. A když už, tak mám nějaký vycházky. Povinný. Od mamky. A ty musím dodržovat, no, každý den. Bohužel. Předtím jsem hrál Counter-Strike hodně. Vlastně tam byl jeden hráč, co se jmenoval Adis. Byl to snad nejlepší hide-and-seekař, co jsem kdy viděl. Tak jsem mu to ukradl. Na počítači hraju od 5 let. Začínal jsem s hrou Neverhood, což je taková plastinová hra z roku 99. Postupně jsem se dostal až k Counter-Strikeu, kde jsem hrál takový mod, jmenuje se Hide and Seek. Až kluci ze školy mě dohnali k LoLku, které jsem prvně nechtěl hrát, ale potom jsem si řekl, že proč to neskusit. Já hraju Toplane. Toplane jsem se dostal od streamera Boxboxe, který hrál hodně Liven a líbily se mi jeho mechaniky, tak jsem si to chtěl taky vyzkoušet. Toplane bych nazval takový pátý kolo Uzu, protože všechny playe sedí na zbytku mapy a já tam zůstal na takovým ostrově, no, bohužel. Shernout Goldíky, který tam servíroval Herald na offside. Tímco Ares v 1v1 proti Vondrovi dostává trochu míru od věže, nakonec si vypíná. Vondro flashuje do té redukce damage. Snaží se nedostávat ty basic auto ataky, dvojitý VM k tomu hodně pomáhá. Ares má ale v plánu chaseovat Real, Vond má na sobě stále ten štít, dostává na flashovat basic attack od Arise, ale nakonec vyřeší problém. Shutdown. A zajistí shutdown ve prospěch Volibera. Kdyby hrál Toplane, tak bych hrál určitě mid, protože kolem té linky se děje celá hra a mně se líbí, když se kolem mě dějou věci. Moje oblíbená postava je Nasus, protože je to takový nezvyklý pick a dá se s ním hodně dělat po tom, co máš konečně těch 500 taků. Ale se nemůžu zvládá kajtovat co do Adise. Myslím, že prostě tolik hráčů a nemůže uvnitř. Mě teda Syrinox umře, ale kdo teď sakra zabije Adise? Jsou tady na to 4 hráči a hele, podle mě jako Adis by to ještě možná mohl potočit trošku a je to na to konec druhá život nebo ne. Odpověď je ano, Adis 1v4, 1v úplně všechno. Když jsem začínal hrát LoLko, tak jsem viděl jenom o jednom týmu a to byl TSM. Takže jsem takový klasický TSM fanoušek a můj nejoblíbenější hráč je samozřejmě Bjergsem, protože byl nejlepší z nich. Můj největší zážitek v LoLku byl určitě ten, když jsme se s klukama z Viking Creek poprvé kvalifikovali na lanku do Svitav, kde jsem si to fakt užil, sice jsme skončili čtvrtí, ale to nevadí. Nebo na herní styl, který preferuješ. Orno teďka trošku nabejtil, ten stun. Už se mě míří i Adis a Kyoshi bude muset použít flash do bezpečí, ale s tím letím si Gangplank hravě poradí a Kyoshi dělá další klíčovou chybu. Suba pro mě znamená kariérní růst. Určitě vím, že se tady zlepším a půjdu po stopách Humanoida a dalších hvězd, co tu hráli. Suba bootcamp je fajn, kluci jsou tady skvělí, akorát to spaní, no, někdo tady chápe, takže se moc nevyspím. Sampy nejsou schopni bojovat a Bobista zůstane úplně sám. Starý navíc splešil tady se snokapem na dva hráče. Tohle jsou jatka a tohle je konec. Na závěr chci poděkovat všem fanouškům a poprosit je, aby chválili moje carry picky, protože nechci hrát pro toho Orna.